tak... Teď se nahrával video, zjistil jsem, že jsem ho nenahrával, takže já vám to aspoň ještě jednou zopakuju. Teď jsme na Melcom Boulevard, stále Harlem. Začalo pršet, takže se musím utíkat někam schovat. Musím říct, že ten Harlem mě fakt celkem okouzlil, jako jsem tady hodinku a půl. A je to opravdu takový živelný, já vím, že to furt opakuju dokola, ale jsem celkem nadšený, takže jestli budete v New Yorku, tak určitě našivte. Tamhle vzadu je vidět Empire State Building. Je to tady opravdu zajímavý. Nicméně teďka, když jsem tady potkal nějaký pouliční umění, stálo mě to asi $15. Takže si odpustím asi jedno muzeum afroamerický umění a vydám se rovnou směr Bronx. Chtěl bych se namířit přes Yankee Stadium. Abych udělal Lukášovi radost, ale tak sám se chci taky podívat. No, tak se mějte. Tchau.